Side with Movie Studio Platinum. Tak tato pecka je pro vás připravená, nebo ne pro vás, ale obecně pro kohokoliv, kdo je fanouškem Asusu, a vidíme tady malé preview desítkové výroční edice Republic of Gamers Rampage 5 10 Edition a Strix GeForce GTX 1070, která je připravena pro virtuální realitu hraní. Podíváme se na druhou stranu krabic a co najdeme uvnitř. Zezadu jsou popsány hlavní specifikace karty, která má i RGB podsvícení, čili může ladit s vaší základní deskou nových sérií Aura nazvaných, a nebo i nových Strix základní desek a nových ROG. Má 3-lopatkový ventilátor, který si do 65 stupňů netočí, silnější napájení pro vysoký overclocking, a co tam je peckovní dole uprostřed, vidíme informace o tom, že můžeme zapojit do konektoru dva ventilátory z PC skříně. To je z toho důvodu, aby vlastně proud vzduchu se lépe přizpůsoboval teplotám grafické karty, protože většinou už dneska bývá i all-in-one chlazení na procesoru a tam vlastně nedochází k nějaký akumulaci tepla, tudíž je důležitější protok vzduchu hlavně u té grafické karty. Rampage 5 Edition 10 padlo na nich několik set rekordů, je ideální pro taktování DDR4 ramek s procesory Broadwell E nebo Haswell E. Má integrovaný vlastně IOčko, který je tedy zakrytovaný, čili nemusíte si s tím dát starosti při instalaci, má podsvícení, vystužený všechny sloty. Má vlastně spoustu PC Express děličů, čili umožňuje 4-way SLI nebo Quad Crossfire, podporuje 128 GB DDR4 paměti. Má to duální intelovskou lanku, to zdůrazňuje duální od Intelu. 3-směrovou anténu Wi-Fi 802.11ac s 5,4 GHz pásmu, Supreme FX Hi-Fi přední vlastně audio panel, Aura podsvícení, které je volitelné na více místech, Sonic radar, Supreme FX zvuk a spoustu USBček 3.1, M2, duální U2, čili výborná konektivita. Součástí balení vlastně, které je v takovém sáčku, vypolstrované vlastně pěnovým polystyrenem, se nachází potom krabička s příslušenstvím. Nelze čekat, že tam bude bufico. Klasicky standardně tam najdeme instalační DVDčko s manuálem. Máme tady pěkný docela ROG stahovačky a kabely. A máme tady potom taky World of Warships přímo vlastně kupon premiový. Tak vezmeme to zpátky a podíváme se na kartu. Karta je zhruba standardní velikosti, jako byla 980 Titanium, když se na ní podívám, zhruba velikosti Poseidon na dýlku, tři vlastně axiální ventilátory, které se do 65 stupňů netočí. Podíváme se potom na zadní výstupy, tam rozhodně stojí za to, že tam je DVI-ko, které na referenčních kartách není. Vidíme zde tři HDMIčka a dva DisplayPorty, teda dvě HDMIčka a dva DisplayPorty. HDMIčka 2 to je velice pozitivní, protože potřebujeme jedno třeba na VR-ko a jedno na připojení jiného zařízení. Za což určitě patří pochvala. Co stojí za zmínku, když si kartu pootočíme. Máme tady vlastně svítící logo Republic of Gamers, to se musím zaostřit. A napájení samotné karty tvoří jeden 8 pin.
a potom zadní vlastně backplate, který je kovový a má podsvícený tady to celé ROG logo. Samotné napájení karty je, myslím, že 6 plus 2 fázové, ty tam bohužel nevidím, ale ty plus, to bude 6 plus 2 fáze, což se hodí na vysoký overclocking, a potom tady vlastně máme samotné měřící body napětí, anebo to lze i propojit se základní deskou a ovládat přes ROG desku samotný napětí grafické karty. Je tady ještě jedna hodně zajímavá věc, a to jsou tady v té přední pozici konektory pro ventilátory. Musím kartu nahnout, aby to bylo líp vidět. Všimněte si těchto dvou čtyř pinů. Ty slouží pro ono zapojení ventilátoru z PC case, aby vlastně byl lepší protok vzduchu vzhledem k chlazení grafické karty. Tak, na závěr si můžeme povědět ještě něco o samotných specifikacích. Podporuje to vlastně DirectX 12, OpenGL 4.5 verze, software GPU 2, což už je běžný, 8 GB GDDR5 pamětní na frekvencích 8 GHz. Samotný takt jádra, ten bohužel z hlavy teďka nedám, ale je to kolem 1600 něco MHz. Což je myslím docela slušná pecka.